Dámy a pánové, dneska mám mega nostalgickou náladu, protože točím v tomhle tom tričku. Což je tričko z první kolekce mýho merče a pamatuju si ho možná tak největší OG z tohohle z toho kanálu. Potom je tady současný tričko, který určitě všichni moc dobře znáte. Myslím si, že ho nemusím ukazovat. Ale já ho stejně ukážu. No a potom jste se, dámy a pánové, konečně doškali, protože dneska, teďka, přesně v tenhle moment, kdy vyšlo tohle video, se spouští prodej novýho limitovaného merče. Na nakoupení tohle merče máte pouze 7 dní, pak už ho nikdy nebude možný nikde sehnat. A já se strašně těším, až na někom z vás tady tenhle merč uvidím. Link na zakoupení tohle merče je jako první věc v popisku, takže to 100% nepřehlídněte. A pospěšte si, protože čas běží. Já vás teda vítám u dnešního videa. Dneska jsme si pro vás připravil speciální po-updateový video, protože dneska se budeme snažit ulovit novýho brawlera, respektive nejnovější brawlerku Jackie. Je to brawlerka, která si nese super raritu a co jsem koukal v shopu, tak na ní mám šanci 1,2%, což je ještě větší šance než na Star Power a proto si myslím, že nebude problém v dnešním videu tuhle tu brawlerku ulovit. Mám tady připravených 57 boxů, jestli to nebude stačit, tak vezmu své zbylý gemy a budu prostě skupovat megaboxy. Plus ještě jeden free megabox v shopu, takže já si myslím, že ty šance máme dneska docela vysoký. Já si myslím, že to půjde. Viděl jsem se na tenhle dočasně upravený homescreen Mistra P s jeho krásným Agent P skinem, protože tady takhle hezky vypadá. A jdeme se, dámy a pánové, pustit do dnešního, doufám, že úspěšného openingu. Takže začínáme, 57 boxů, jsem zvědavý, kolik boxů budu muset otevřít, aby mi padnul. Je možný, že v tady těch 57 boxech není. Přísám bohu, že nevím a mám trošku bobky, co si budem. Nic, token double rarity jsou skvělý, ty se vždycky hodí. Coiny, je to klasicky nudný, protože já fakt čekám jenom na toho novýho brawlera. Samozřejmě můžou mi tady padat star powerky, ale já jsem tady dneska prostě s jediným cílem a to je Jackie. Takže já doufám, že se v nějakém z těchto boxů skrývá. Zatím nic, ale šance je docela vysoká a každým jediným boxem se ta šance zvyšuje, takže já se toho fakt nebojím. Musí tady někde bejt. Už jsme v půlce, dámy a pánové, už jsme za půlkou dokonce. 24 čestek zbývá. 22 čestek zbývá. 20. 19, 17, já se potřebuju trošku jako uklidnit, máme tady freebox v shopu, tak ho otevřu, 109 coinů, žádná Jackie, pohodě, ještě je tady spousta šancí, jako další věc tady special offerka, ve který je megabox, který si můžu vyzvednout zdarma, takže jdeme na to. A v megaboxu, který jsem dostal zdarma, se skrývalo 378 coinů a Supercell je natolik drzej, že mi tam nedal ani žádný bonus item. To je sice mega ostuda, ale megabox byl zdarma, takže pořád jsem ještě docela klidnej. Pak je tady megabox za 60 gemů zlevněný z 80 gemů. Ve kterém je 407 coinů a absolutně nic dalšího a já se začínám docela bát. Ještě prostě nejspíš budem kupovat. 15 čestek zbývá. 12 gemů v Brawlboxu. 12, to je nejvíc, co můžete dostat, to je šílený. 13 čestek zbývá. Bonus item je tady teďka parádní. Super, gemy. Gemů prostě, že bych se z toho mohl zbláznit, ale žádná Jackie. Máme tady posledních 9 boxů, dámy a pánové. Každým boxem se ta šance zvyšuje, ale Jackie nikde. 77 coinů, 78 coinů. Já si vás vypnu. Posledních 5 boxů, dámy a pánové. Poslední 4 boxy. 3. 2. 1. Dobře. Můžu si koupit 3 velký boxy za gemy, který tady mám, takže já se chystám utratit 240 gemů jako úplný vemeno z kachny, jako úplně vypatlaný člověk. Nevadí, dobrý, jdeme na to, prostě musíte být občas trošku crazy, musíte dělat crazy rozhodnutí. 2 bonus itemy, 528 coinů, to je úplně super, ale žádná Jackie, pro boha, žádná Jackie. Teď, zase 2 bonus itemy, zase přes 500 coinů, to je super, to je úplně boží, ale prosím, o můj bože, poslední megabox, který můžu koupit, poslední megabox, no tak. Co já mám dělat? Dožnu. Jdeme koupit 170 gemů, jo? Teďka jsem dělal strašně moc openingů, kdy prostě jsem nekupoval brawlery nic, fakt jsem jenom prostě otvíral. Nekupoval jsem nic, nekupoval jsem brawlery, naposledy jsem snad kupoval Sandyho a to už je taky hrozně moc dlouho dozadu. Takže prostě to, že jsem použil pár gemů, jo? Snad to ničemu nevadí, máme tady teda megabox za 80 gemů, další 491 coinů a 6. Dámy a pánové, já propadám hazardu, to je hrozný, já propadám hazardu. Tak otevřeme třeba big box za 30 gemů teďka, třeba tam bude ta šance. Já tady teďka rozhazuju, já mám hroznou radost, já jsem úplně v pohodě, ale až dotočím tohle video, jo, a prostě zamyslím se nad tím, co jsem udělal všechno pro tu Jackie, tak ježišmarja, poslední megabox. Yes! Ne, počkej, to může být Star Power, že? Dámy a pánové, máme tady svítící jedničku za úplně poslední gemy, který mám. A je tam buď Star Power, a nebo tam máme
novou brawlerku. Mám vyšší šance na novou brawlerku, takže já se otočím, já v tomhle sluchátka to nemám připojený k telefonu, jo. Nemám prostě, já jsem úplný magor. Já ty sluchátka nosím ze zvyku, vy všichni to už znáte. Já se otáčím. Já fakt nic nevím, takže já se jdu podívat, jo. 3, 2, 1. Ne, no, jako máme tady gadget, což je úplně skvělý. Já mám z toho hroznou radost a je to věc, kterou chci rozhodně v dalších videích zkoušet a který prostě budu sbírat, ale teď mě to fakt nezajímá. Já potřebuji Jacky. Žádný stres, jo, dáme si tady toho Gina s tím gadgetem. Mám tady gadget, což je jakoby takový speciální způsob útoku. Gene má momentálně ten, že oponenty v jeho blízkosti bude moct odhodit, úplně je odstřelit kolem od sebe. A takový použití tady mám v téhle hře 3. Takže v moment, kdy se bude někdo nebezpečně blízko blížit ke mně, tak ho prostě odstřelím do háje. A jsem na tom mega zvědavý, takže uvidíme. Máme tady Bowa. No, tak to jsem se vyhnul. Ježiš, já jsem se tak skvěle vyhnul. Já jsem takový hrdina, to není možný. Máme ve spodě ještě Piper. A on může jít teďka reálně hodně blízko, já ho odstřelím. Nevěděl jsem, že by mi to nějak pomohlo, nebo že by se něco stalo. Každopádně načetl se mi další dva gadgety, který můžu použít. A poradil jsem se s ním. S tím, že do těch Bowa mi pak naběhla Piper, která se zabila. Takže já úplně v klidu probíhám dál. Já se teda Bowa přitáhnu semka. Tak třeba někdy jindy, v pohodě. Tady byl ten človíček, kterýho jsem hledal. Byla tady schovaná Pam, ale já jsem jí docela se snipnul, jakože fakt jsem si s ní docela poradil a až mě překvapuje, jak je Jean silnej, jo. Ne, už si zase moc daleko, kámo, takže já si tě přitáhnu a zničím tě prostě teďka. Ten Mortis je zase nabust. Proč? Kde k tomu chodil? Já jsem tady neviděl jediný prostě energy drink v téhle hře a on najednou prostě tam furt běhal. Kde jsem třetí? OK. Hra skončila a máme tady jeden brawl box a v tom brawl boxu se určitě skrývá. Tohle video jsem chtěl původně pojmenovat Nevypnu video, dokud mi nepadne nový brawler. Už teď mám v plánu to přejmenovat na Ogiho naprosto zoufalé pokusy o získání nového brawlera. To je skvělý název tohohle z toho videa. Hele, vezmeme si toho revrknutýho Daryla, ten Daryl, který se mi teďka nelíbí, ten Daryl, který se mi líbil dřív, už prostě ve hře není, oni ho předělali a jdu se s ním dát showdown a uvidíme. Ale jako on je hustý docela. On jako je zajímavý. Já si zvyknu. Věřte mi, že v příštím videu už řeknu, že nový Daryl je skvělý. A on je fakt dobře osazený, ty. On vypadá hodně cool. No dobře, ale prostě z té fotky, kterou jsem viděl v minulém update videu, OK, tak tam se mi ten Daryl fakt nelíbil. A stojím si zatím. Nakonec tady běhám jako Daryl s jedním powercubem a všichni kolem mě tady farmějí, zabíjejí a já na ně prostě jenom smutně koukám. Jo, energy drink. A teď jenom počkám, jak se ty dva nahoře hrozně vyfajtěj. Tak jo. Počkej. Tak pojď. A seš v háji a mám tě. 3 power cuby. Takže mám 3 power cuby a je tady Daryl, který má 5 power cubů. Má super abilitku, kterou si tady načítá, já ho nechám jí použít. OK. No tak teď počkej, teď nevím, co mám dělat. Yes! Vyšlo mi to. Yes! Mega dobrý. Podařilo se mi to. Nakonec jsem skončil teda na prvním místě. Máme tady 10 pohárků do plusu. Máme tady nějaký tokeny, který bych hrozně rád použil na novou čestku. Ale ono to nestačí, já jich potřebuji ještě 29. Takže já si dám ještě jednu bitvu a otevřeme si ještě jeden brawl box. Jsem úplně zoufalý. První brawl box, to za dych je. To je paráda. Druhý brawl box. Tady 3., 4., 5., 6. vidím energy drink Ogimu, hezky. Hned přede mě to střelili. Ona mě odstřelí. Nepodařilo se jí to. Ne, já se s ním nebudu fightit, já si nakonec jenom vezmu tyhle čestky. Takže Daryl tady chytá energy drink a nejspíš tam bude chtít vyvraždit, takže já si tady seberu tohle z toho Colta. Hodně agresivní jsem byl, hodně nehezký to ode mě bylo. Je tady energy drink, nevím, jestli něčí je. Jo, chtěl jít pro ně ten Daryl, tak já mu ho klidně nechám, mě to jak vůbec nevadí. Zjistil, že na mě to úplně nepůjde, tak to vzdal. To je velká paráda a já jdu pryč, já nevím, jestli to bude stačit. A umři, yes, vyšlo to a já jsem pozabil úplně všechny na tomhle tom místě, což znamená, že teď jsem Daryl, který má 9 power cubů. Tady bude někdo číhat, tomu křeví, yes, je tady Leon a já jsem to úplně věděl, že tam bude číhat, to je hovado, ježišmarja, 400 HP mu zbylo, toho jsem mohl zabít, ale nebudu za ním líst, protože už mám docela strach, ono, ty energy drinky jsou hrozně jako nevyspytatelný, děsi, tohle to byl atentát a teď se mě snažil zabít, tak k tomu neměl daleko, ale nepodařilo se mu to. Teď už se jako fakt hodně cítím, sebral jsem energy drink. Je tady Poku, který má taky energy drink, ale myslím si, že úplně k ničemu. Sbírá další, ale on má jeden power cube a já jich mám, dámy a pánové, 13. Tady ten boost už ho vzít nenechám, prostě ho na místě zabiju. On mi dává hrozný pecky i s tím jedním power cubem, to prostě všechno dělá ten energy drink. No a teď jsem to prohrál, dámy a pánové. On se ještě vyhýloval, neprohrál! Je
čemu to na mě nestačilo, což znamená, že jsem prohrál. No, vidíte, už jsem to měl úplně připravený to říct, že jsem prohrál. Nakonec jsem to teda vyhrál, mám první místo 10 párků do plusu, jdu si otevřít tuhle tu čestku a já nevím prostě, co mám dělat, já nevím, jak to vůbec udělám ještě v tomhle videu, ale já Jacky fakt strašně moc chci. Jdeme koupit další gemy. Koupíme ty gemy za 500. Já tu Jacky dneska ulovím. Já už jsem v tomhle videu pro ní udělal tak strašně moc, že já ji dneska ulovím, ať se děje, co se děje. Já ji prostě získám. Sledujte. Jdeme otevřít big boxy. Já jsem se tak těšil, jak to blikalo. To není možný. Já jsem se... Blbá star power, nezbírám star powerky, nezajímají mě. Yes! Dva blikající itemy. Yes! Dva blikající itemy. Dámy a pánové, dva blikající itemy. Ono to blikalo už na dvojce, chápete, to se mi nikdy nestalo. Na videu nikdy, nepamatuju si to. Máme tady Star Power na Piper a může tam být za ní schovaná ještě jedna Star Power. Ty útraty, to je hrozný. Ještě pořád máme vysoký šance, dámy a pánové. Tady ty big boxy mi jako docela přinášejí štěstí, myslím si, že se v nich docela daří, to je neskutečný, co v nich padá. Jaká je šance na ty gadgety? Co to je prostě? Gadget, 2%. Tam není zas takový rozdíl na tu Jacky, tak no tak. Nic, dobře, nic. Ještě můžu koupit jeden? Nemůžu, nestačí gemy. Všichni, zavřete oči. Já jdu koupit ještě pár big boxů. Nic, tohle je můj poslední nákup, by the way, takže tady máme úplně poslední big box. Další už prostě nekupuju. Myslím si, že si ten příšerně zoufalý výkon zaslouží like, takže pokud mě chcete podpořit, tak mi tam prostě běžte šlehnout like. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně. Prosím, dejte mi like a přidejte mi odběr a nedělejte to, co jsem v dnešním videu udělal já, protože prostě tohle se přesně dělat nesmí. Já se jdu někam vyřvat, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj.